これ最高で。あ、だいぶストレスにしちゃね。Nevím, tyjo. Dvej pokus. Já jsem si to uložil jenom takhle. Takže už po tom atomovém útoku. Ale postavíme mamuta. Jsem do útoku. Je trapný, jak jsem přestavit ty budovu konstrukční. Patrně na to naše letectvo. Yes, sir. Moving out. Affirmative. Je trapný, že ta raketa takhle nedostřelí. A, on tam dostřelí. Paráda. Můžeme ho obstřelovat. Aha. Tak nebudem. Ty vole, tohle se nedá. Tak po třetí a naposled. No, nefunguje. My prodáme zbytečný elektrárny. Tisíc to nemůžu dát dohromady. Building. Unit lost. Unit tady schoří tady. Tak to je... Teda něco, co s tím uděláme? Hey.
jako vypadá, že nemůžu stavět a přitom se pak rozestaví jako bázen. A to nerozumím. Já cítím, že stavili tu základní budovu, no, ale... Stavili kanónek. A nelítejte do prdě, tam ta protiletecká. Kterou nedokážem zničit. Já se s tím tankem nedostanu, protože mají ty obelisky. A ty obelisky se nedostanu, protože mají protiletecky. Slyším zvučení, tak je zle. No a je zle. Odjeď. No, přesně to jsem čekal. Obelisk tady. Pošlu letectvo, tam oni se střelí. Co teď? No já fakt nevím, tamhle hele je to ta budova. Tak, to se fajn, že zničíme, ale nic si nedosáhneme do prčic. Tam neleďte, tam neleďte. Já fakt nevím, jak pokračovat. Patová situace.
Yes, sir. Yes, sir. The same cannon. Unit reporting. Moving out. Já se nedostanu ani přes ten blbej kanón, tyjo, na to už přes ten obelisk. Yes, sir. Armáda tam, když najedu s tankem, tak mě rozstřílí na Maďaru. A už jdou nějaký. Yes, sir. Moving out. Stavili ty budovy, já se obávám, že když tam pošlu ty, to letectvo s něčím náhodný obelisk, tak oni za chvilku postaví znova. No, hlavně tady kolik je raketáků, to jo. Tak nevím, co s tím. Yes, sir. Moving out. Awaiting orders. Affirmative. Se mi líbí. Harvester je poničený. A co mi to pomůže? Fakt nevím. Musím by začít zase prodávat ty budovy, to je jediný. Yes, sir. Moving out. Jiná naděje. On to tady vytěžil, takže se už nepřijede. Unit reporting. Affirmative. Yes, sir. No, on tady ještě těží. Yes, sir. Acknowledge, acknowledge. Yes, sir. Tak někde máme ten radar, tyjo.
Taking orders. Moving out. Mě tady odsaď vyhná, vyšel na druhou stranu. Co by teď mohl jet? Ne, on je dovnitř. Zmetek. Takže se něco postaví. Zničíme tohle. Pěchota trošku. Vložíme tohle, tento stav. A co dál? Teď ti nesmíme dovolit v letiště, aby se mohl dostat novýho harvestra. Doufám, že prachy budou dávat do téhle budovy. No, a co potom? Furt staví jednotky tady, furt mají prachy. Ten je pro ně evidentně důležitý, kdo to staví. Nervózní, jak je červený. Pěchoty má furt tak nasráno. Musím ti to prodávat. Můžeme tady střílet do tohoto hajzla. Musel opravovat. Tady stojí půjde jednotky. Musíme to hlídat, aby to nepostavil. Awaiting orders. Affirmative. Thank you.
Usknutím, musím tam usunout všechno. Yes, sir. Moving out. Unit reporting. Acknowledged. Moving out. To běží celý. Jehuda. Se postavil. Tak mu to asi zbouráme. Tam musí stát spoustu peněz. Kanon. Tady jde. Waiting order acknowledged. Yes, sir. Yes, sir. Acknowledged. Vítám má hrozně moc. Že nemá harvestry. Už jen tam celou pěchotu klidně. Má nekonečný rozpočet, může nekonečně stavět. Měl nějakou výhodu. Thank you.
tak já nevím, co teď vymyslíme. Třeba mám neomezený rozpočet, neomezeně staví, pořádní grády do poslední mise. Já nemůžu poslat letectvo. Že za mě přišel. Jsem takovou finku. Zvaný slepej úhel. Co nestojí, mám vydat přesně tu armádu. Postaví, že? Pyramidem. Je to klasika. Že se postavili za základní budovu. Když se to opravuje, tomu už netěží. Já fakt nevím, co s ním. Rozměnu kanón. Yes, sir. Aspoň, že nic jiného dalšího nestíhá, no, ale... To se tu dá nehned, to nezničí. Taky nezničí. Kdyby tam přijeli s tím zbytkem. Asi jo. Yes, sir. Affirmative. Se nevím, co tam s ním vymyslím. Všechno, co máme, no, ale... Na pěchu to nevím, teda. Půjdu tady staví, ty vole. Je trapný inženýry, ale... Vůd má prachy.
už tady nepostavím. Takže taky nejde ten slepej úhel. Nebyl tady. Obstřelování, že? Máme zase budou postavenou. Postavujte dítělo. Potřebujeme na třech místech, ne? Jo, už se nás za chvíli nevejdou, ne? Ani. Postavit tady protileteckou. Leta nemáme armádu. Co s tím? To nikam nevede. Ale to mají peníze pořád. Teď aby postavil letiště tady, ale jsme v háji. Nepokročili. To je furt dokola. Myslím, že se dostaví. Teda nevím, to jsou taky zoufalý pokusy a když zničím ten kanon, tak si tím zpomůžu. To vůbec nezničím. Yes,
sir. Yes, sir. Touché. Unit reporting. Moving up. Protože vypálil ten balistickou dálku. Zkusím poslat na obelisk.